Pre lepší zážitok si toto video pustí v 60 fps na HD alebo Full HD kvalite. Ďakujem. Jak svine. Je to kiklo? Nie. Je to kiklo? Za čo? Že you have been banned from G-cheat? Unfair advantage? Marvex dostal ban! Takže čaute, ja som Moon a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa a tentokrát je tu so mnou Marvex. Ahoj! A dneska si ideš zahrať 1 versus 1 proti sebe, lebo všade sa hovorilo o Marvexovi, že proste najlepší pán v PvP. No tak si to idem s ním trochu rozdať v PvP. Jdeme si to rozdať, poď. Áno, a je to, hrajeme na serveri Bad Lion a videl som aj, keď chcete vidieť Marvexové video od 1 versus 1, dám ho do popisu, som ho pozeral, on to točil s nejakým na F. Ty si točil 1 versus 1, ale neviem s kým. Ty vole, kto tu prišiel? Ne, Marvex. Ježiš Maria, vyfíš, natáčime. Chod do prčíc! OK, 3, 2, 1, poď. OK. Ja som ako PvPčko strašne dlho nehral takhle ako 1v1. Ale ako, snad ťa zvládnu, no. No to sa uvidí, no. Ja mám radšej aký ty servery, kde to odsejpá, než tady budú púl hodiny klikať. Ufá, ne. OK, ja som nemal jabko. Fú, ty vole. Používam tak šrpek Royal. To by sa ma pýtali, je to nejaký upravený tak šrpek, takže neviem. Kámo, ty jabky, to je strašne na hovno vec, to ti doplňuje pleš celý život, ty. To je strašný. No a čo, ale tu ide o to, že sa ti zničí brnko. Tady ty ma musíš čo najviac nahitovať. A je takhle. Okej, pokúsim sa. Okej, yes. What the fuck, ty už nemáš helmu, what the fuck. To bych si měl doplnit helmu asi. Ale čo keď aj všetko druhé brnenie proste. O, už nemáš ani boty, kámo. Už to všetko máš. Ja to ešte všetko mám, no. Nevyhodil si ty jeden set brnka? Ne, jenom som si ho vymienil. Aha. Abych ho měl do zálohy. Oh, fuck. Tak, okej. Tak počkaj, tak si daj. To už mi to k ničemu, už mám jenom čas pojdu pelouskej. Okej. A tě zbiju. To si... NE, TO SI ROBÍ SRANDU! Dám si nejaký normálnejší kit trošku, že to už tak... Okej, takže je začal 1-0 pre Marvexa. Ja som urobil chybu, že ja som ťa proste nechal zídať diabko a ja mne sa nezdilo, ty socka, tak... Teraz musím vyhrať. OK, takže teraz ide aj druhý fight s Marvexom a dúfame teraz už neurobím takú úplne banálnu chybu, ako som urobil predtým, lebo toto bola úplne chyba veľká, čo som mohol urobiť. Ale nevadí, čo už, dobre, môžeme. OK. Ježiš, ty máš poison! Ja nemám poison u seba. Aj ty máš poison u seba. Ježišmaria, hej, ale on proste zneužíva toho, že ty kity zná. Ja to neviem, jak ja tu normálne tu mám. Ja tento server hraje iba cez streamy, ale ja som mal asi iba 6 streamov. Začí... Ja nemôžu ani Ender Pearlu vyhodiť. Fuck, ja som ťa preletel, okej, tu si. Aha, tak to je sviňarné, ty vole. Však dobre, choď. Si to usporiadaj tak. Ale to už to bolo fakt ako docela sviňárna, ale strašná. Jdem? Hej, môžeme. Tak poď. Na! Socka. Oh, fuck. Oh. Ty enderperly sú také otrávne. To je dobrá vec, zhodí na únik. No tak kedy ja. Je to aj nejaké časové omezený, že ty enderperly taký dobrý. Sme aj klíbí. Hej. Oh, bože. Ja to natáčam iba na HDčku, ja to dám do full HDčka, pretože tam pridám ostrosť. Okej, měl som srdíčko, ale to nevadí. To si robí srandu, ja som mal asi 4. Nevadí, mám ešte speed. Ježiš, pojď hodil, ježiš, ja som si místo regenu dal slowness. Tak nice. Profesionalita. OK, staré dobré časy. Ježišmaria! Ty jsi taková socka v tomhle! Netrafil. Ty vole! To snad není ani možný, nemě žít, ježišmaria. Já se mám rád. Oh fuck.
Ty mě ubereš prostě 3/4 HP jenom tím, že po mě hodíš za strany poison, který mám ještě na dalších 10 minut. No, připrav se. Já jsem ready. OK. Že máš poison, byly jenom 2, pokud se napletu. OK. Pořiď si lepší počítač a pak proti Marvek svůj PvPčko. To je ten problém, že já nevidím si srdiečka, ale já mám taky na hobby tak šrpek. Já nevidím, tak on damage indicator nefunguje tady, že jo? A počkejte, jako on na to bůsu srdíčka nebo někde? Rekt! OK, takže je jedna jedna a teraz ještě jdeme jeden suboj. Takže teraz jsme vybrali random kit, takže uvidíme, co to je. Ne. Default, no def... Co? OK, koukám, že tady poizny nejsou, takže já jsem docela spokojený s tímhle. OK, tam je Marvex. Co to je napísané? Bedlion Arena, PvP, aha. Oh fuck. kolik jsi zbylo, bože, tolikrát jsem asi dva srdíčka. Já jsem měl jeden a půl, jsem začal utíkat. Oh, lol. To se mi moc nevyvedlo. A tak jo, tady jde o to, že ty streamuješ, jo, takhle PvPčka, ty já jdu PvPčko poprvý po 10 letech snad. Hej, také Marvex tam stále hraje, tam maďáči kohy. Ještě si dáme nějakou normální minihru. Ale ty jsi Annihilation pan. O, já jsem má pol srdca! Já jsem měl srdíčka, schválně jsem po tobě šel, ještě tě dorazil, a to mě nevědělo! Ne! Marvex, jaká bodka tam. Taká černá tečka. Ne, ani nedoskočí, prostě ty zlodej kamer. Trošku mi to trplo, jo. Bez milosti, aj ty si po mne šiel, keď mi dropovalo FPS-ka. Tak, ne, koľko si mal zrdiečok? Neviem, asi 4. Aaaaaa, umře! Bože, to je smiech, jak... Ty sa tam furt točíš a klikáš a ja úplne niekde pryč. To je klikanie ani nepočuť ani veľmi tak. Ne? Ne, ani ne. What the fuck? Choď do prčíc. Rip. Kolik máš ještě těch heal věcí? Ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jsem mal srdiečko asi. Já jsem zapomněl jenom předtím, ježišmarja, jsem avatar. No a seconds remaining. Rip. Kde to máš? Co ti no tak, to ty ender perly. Aha, je takhle. Ukazuje, že je za jako toho, oh fuck. Kolik? Asi dva. Ježišmarja. Kolko máš ještě healov? Málo. Já mám ještě ten celý dolný slot a ještě dva v inventáři. Kolik ti zbylo, kámo, já to nechápu. Počkej, tak. To jsem tě hitoval, když jsem tě nehitoval. Tak, ještě máš nějaké healy. Neboj se. Nemám, no. Oh, rekt! Kolik ti zbylo, dvě? Ježišmarja! A mi to práve vtedy laglo, keď som ťa zabil. Ideme ešte jedno. A teraz moment, na ktorý každý čakal. Marvex dostal ban. Ten byl mizek svine. Je to kiklo. Ja som si nedal armor, že? Ne, dal? Ne, ne. Je to kiklo. Za čo? Že you have been banned from G-cheat? Unfair advantage? Marvex dostal ban! Daj si screen, to dám do videa! Cože?
Marvex dostal ban, Marvex, to jsem si o tebe nemyslel, že tak čituješ. Kámo, počkej, kde mám mobil? Já ti nemám. Ježišmarja, proč jsem dostal ban? Marvex používá hacky, toto nesou ilumináti, toto není náhoda. Vole, a co to G-cheat, co to G-cheat? G-cheat to jsou hacky. To je jako celkovo, že... To je nějaký druh hacku, nebo to je celo globálně? Ne, jako je globálně hacky, jakože pomenované. Já jsem nad Marvexem dvakrát vyhrál a Marvex mal hacky. Zabil jsem hackera. Marvex. Ale what the fuck, to by tě nemalo tak prostě banit. Používáš jitter klik? Ne, nepoužívám. Já neumím jitter klik. A on dostane ban prostě. Používám dvojklik, možná kvůli dvojkliku. A teď jsem po tvoji zrovna házel poison. What the fuck. Asi za těma jsem... takto dal report. A však nemohl tě. No tato asi tím double klikom, no. Já nepoužívám double klik, já nemám double klik. OK, tak doufám, že jste si toto video užili. Marvex dostal ban asi nepravom, protože on žádné hacky nepoužívá a to asi je ten double click, to asi je tím double clickom. OK, server má asi vždycky pravdu, očividně. A my se budeme těšit u dalšího videa, keď chcete další videa s tímto hackerom, určitě nezapomeňte dát like a napište do komentárov svůj názor na toto video. Takže čau, Marvexov kanál máte v popise.